Tento víkend skončilo jubilejní 20. Poláčkovo léto. Letos festival nabídl během 12 dnů rozličné divadelní i hudební vystoupení na několika místech po celém Rychnově. Hlavní scéna byla tradičně v zámecké jízdárně, která prošla v posledních dvou měsících nepřehlednutelným zkultivováním. Většina představení byla beznadějně vyprodaná a tak Poláčkovo léto přivítalo celkem 7622 diváků. Největší úspěch ovšem zaznamenalo divadlo Charlieova teta od brněnského městského divadla. Martin Dufek, Orlický net.